Jsme teď v období, kdy zanedlouho budu opět provázet několik termínů kurzu pro páry. A protože k tématu dostávám hodně otázek, natáčím tohle video. V tomhle videu vám odpovím na otázky, kdy je pro vás kurz pro páry vhodný a kdy naopak ne. Jestli i jako jednotlivec někdo, kdo partnera nemá, a nebo jehož partner či partnerka na kurz jen nechce, jestli je nějaký způsob, jak se o partnerství můžete učit a tématu kurzu pro páry se zúčastnit. Budu odpovídat i na to, jak probíhá kurz naživo, co můžete čekat a čeho se máte nebo naopak nemusíte bát. A odpovím i něco k průběhu kurzu, který pořádáme online a vysíláme přes Zoom. Takže pokud vás zajímá partnerské téma, a chcete se dozvědět více k seminářům, kurzu pro páry, retreat pro páry, tak toto vysílání je právě pro vás. Já bych začala otázkou, kdy je pro vás kurz pro páry vhodný a kdy naopak ne. A budu teď mluvit o takzvaném retreatu pro páry, což je náš víkendový seminář, který probíhá buď to naživo s fyzickým setkáním, a nebo živě ve vysílání přes Zoom. A k tomuto Zoomovému kurzu je pak ještě i záznam, takže je to určeno i lidem, kteří třeba nemůžou přímo v daný čas, ale chtějí se k tomu kurzu vrátit později. Tak kdy je pro vás ten kurz vhodný? Řekla bych, že je vhodný v jakékoliv fázi partnerského vztahu. A to je od čerstvé zamilovanosti, kdy se prostě máte rádi a chcete ten vztah ještě lépe opečovat a dál kultivovat, aby se hezky rozvíjel, až po tu druhou stranu, kdy jste například v krizi, už nevíte kudy kam, máte pocit, že rozchod nebo rozvod je jediné řešení. A potom i ty stupně mezi tím, jo, kdy třeba ve vztahu jste takový už unudění, nebo máte pocit, že tomu něco chybí, že se ztratila ta jiskra, že spolu nezdílíte tak, jak byste si přáli a potřebovali byste ten vztah nějak podpořit, aby vás zase bavil, aby se do něj vlil život. A mnoho různých odstínů vztahové reality mezi tím. Ten kurz pro páry, retreat pro páry, je postavený na pilířích, které vás podporují, abyste si byli ve vztahu blíž, anebo opět blíž. Dotýká se tématu komunikace, emocí u žen, emocí u mužů a jak s nimi zacházet, tak aby váš vztah neničili, ale naopak podporovali lásku a vášeň. Týká se takzvané partnerské polarity, která je také zodpovědná za jiskru a vášeň ve vztahu. A tím pádem se to dotýká i ženskosti a mužskosti a jakým způsobem se zabydlet každý sám v sobě, tak aby nám bylo dobře a aby to současně podporovalo náš vztah i naši intimitu. Dotýkáme se i tématu doteku, intimity a milování, které je s tím vším velmi propojené, protože z mého pohledu se nemůžeme starat pouze o partnerskou sexualitu jako takovou, protože je provázána se zbytkem našeho každodenního partnerského života a někdy to, že ten sex nefunguje tak, jak bychom si přáli, není nutně otázka techniky a přístupu v dotecích, ale může být ten, jak se říká, zakopaný pes nebo žába na prameni v nějakých dalších oblastech vztahu. Nicméně, i k samotnému milování často máme přístup, který není úplně podporující pro trvale udržitelnou sexualitu, kdy na sebe tlačíme, kdy máme takový ten nárok toho, aby to hezky frčelo, aby tam bylo vzrušení, aby tam bylo vášeň a jsme rozladění, když už to tam není. A taky pro vás mám dobrou zprávu, že ta vášeň nemusí být zdaleka jenom otázkou začátku vztahu, ale je to něco, s čím se můžete setkat i po mnoha desítkách let partnerství a i po bez nadsázky po 30 letech objevit, jak nádherná a šťavnatá může být vaše společná sexualita. Dokonce ještě lepší než na začátku. A to nejsou moje slova, to jsou slova mnoha párů, z jejichž úst jsem tento výrok slyšela. Právě i po tak dlouhé době soužití. To znamená, že vy můžete opravdu hodně získat ve vztahu, i když máte třeba pocit, že jste v období, kdy
už jste takový odcizení nebo rozhádaní a vlastně nevíte kudy kam. Nicméně, pokud je ve vás takový ten pocit, jo, je to teď blbý, ale prostě cítím, že já s tím člověkem chci být, akorát nevím jak, tak je to dobrá chvíle zkusit retreat pro páry. A u nás už bylo mnoho dvojic, které říkali, my jsme to vyzkoušeli jako tu poslední šanci, protože byli jsme u psychologa, byli jsme u párového terapeuta, byli jsme u sexuologa, někdy dokonce slyšíme a tihle odborníci nám radili, ať už spolu nejsme, že ten vztah nemá perspektivu, ale my jsme se nechtěli rozejít a tak jsme k vám přijeli na kurz. A pokud v sobě prostě máte tenhle vnitřní hlas, který říká, hele, sice nevím, jak to udělat, ale my chceme být spolu, já chci být v tom vztahu, nebo nechci dokonce rozbíjet rodinu, často to už není jenom o vás dvou, ale i o vašich dětech, tak bych určitě řekla, zkuste to. Garantuju vám, že budete spolu, negarantuju, ale to množství lidí, kteří k nám na retreat pro páry přijeli v naprosto zoufalé situaci a odjížděli zamilovaní, je obrovské. Já si troufám říct, že nadpoloviční většina. A když bych měla hodit nějakou soukromou statistiku, tak bych řekla, že tak 80% párů po tom víkendu je značně povzbuzeno, co se týká jejich partnerství. Najednou je tam opět cit, je tam láska, je tam vášeň. Něco se jako posune na té škále od bodu mrazu nebo dokonce mínusu výš. Pro další část tahle změna přetrvává spontánně v následujících dnech a týdnech. A pro menší část tenhle víkendový impuls stačí, aby oni, aniž by měli pocit nějakého výrazného úsilí, tenhle stav, byť v trochu slabší verzi, už tam není jako takový obrovský nadšení, ale je tam pořád jako hodně lásky, hodně vášně, aby jim to vydrželo i dlouhodobě, na roky. S tím, že bych řekla, že pro většinu je důležité, že ten víkend je takovým impulzem, on ukáže, jak hezky se spolu zase můžete cítit, ukáže vám třeba i hloubku citu, která je mezi váma, ukáže vám, kde vznikala neporozumění a jak s tím zacházet. Dostanete do ruky nástroje, dostanete do ruky návody, co dělat, když má muž emoce, když má žena emoce, když vám vychladl sex, když si v něčem nerozumíte, když se hádáte, když spolu nemluvíte. Prostě dostanete spoustu tipů, jak o ten vztah pečovat a jak ho dál kultivovat. A současně i takový návod, jak s tím dál zacházet. Protože z mého pohledu, když chceme trvale něco ve svém životě změnit, tak musíme alespoň něco v našem životě, v tom každodenním životě měnit. Že to není o jednorázovém uvědomění, o jednorázovém prožitku. Někdy ano, ale spíš je to menšina případů. A já osobně to vnímám tak, že pro většinu z nás funguje to, že máme nějaký hluboký prožitek, tím se nám otevře brána. Jo, je to takový, že vy třeba přijedete rozložený, rozhádaný. Některé dvojice nám říkají, my ještě v pátek ráno jsme se tak pohádali, že jsme si říkali, že my na ten kurz nepůjdem nebo nepojedem, ale přijeli jsme. Jo? Takže řekněme, že tady z toho stavu vy se najednou dostanete do toho, jako wow, my se máme rádi, podaří se vám poléčit, uzdravit určitý ty témata. No a pak si řeknete, a OK, a co budeme dělat dál, jak o ten vztah budeme dál pečovat, tak aby nám to vydrželo, aby se to podpořilo, aby se to zpevnilo a aby to bylo ještě krásnější i do budoucna. No a myslím si, že tahle kombinace dělá zázraky doslova. Takže víkend jako taková inspirace, nakopávač, kdy vám spolu s Richardem Vojíkem a skrz ty cvičení, které děláte, nebo zkušenosti, které děláte, pomůžeme, abyste znovu třeba posítili ten cit, který tam někde už může být jako hrozně schovaný za všechny ty zranění a brnění a podobně. A plus dostanete návod, dostanete do ruky nástroje, jak dál, jak o ten vztah pečovat, jak ho udržovat dál na rovině komunikace, intimity, emocionality, partnerský jiskry a tak dále. Kdy pro vás kurz není vhodný?
není pro vás vhodný, teď bych spíš řekla něco k tomu, jak vlastně je to, vy nemusíte být oba nadšení, jo? Nemusíte být oba nadšení z toho, že se jdete účastnit semináře. To nadšení tam být nemusí. Často to bývá i tak, že ten jeden partner chce a ten druhý si říká, nějaký kurz, to mě nezajímá, co mi kdo bude říkat. Ale pokud je aspoň trošku ochotný se toho zúčastnit, a jak vzniká ta ochota? Někdy ta ochota je, jo, tak já prostě mám toho svého partnera nebo partnerku ráda, tak půjdeme do toho spolu, i když můj postoj je takový vlažnější, no ale co, neublíží mi to. Někdy ta motivace je vyloženě nůž na krk, je to jako, hele, buď to jedem, anebo se rozvádíme. To jsem slyšela jeden takové lakonické zhodnocení, to je taky reálný příběh, kdy ten muž říkal, no, takže jsem si spočítal, že ten kurz je levnější a jeli jsme na kurz. A tenhle příběh je starý už mnoho let a tahle dvojice pořád je spolu. Ale opravdu byli ve stavu, kdy už nebylo, měli pocit, nebo ta žena měla pocit, že už jako to takhle dál opravdu nepůjde. Tím chci říct, že nemusí být oba partneři úplně nadšení z toho, že se budou účastnit kurzu, ale kdybych to nedoporučovala, je pokud si jeden ten partner vyloženě jako... Někdy je to v souvislosti s nevěrou, jo? Když ten jeden partner má někoho jiného a vlastně jako si není úplně jistý, co chce. Může to být nevěra, kterou máte za sebou. Může to být nevěra, která mezi váma způsobila bolest, rány, ztrátu důvěry a tak dále. A vy ten vztah chcete opečovat, chcete se znovu stmelit, chcete se znovu zblížit, chcete zahojit ty rány, které vznikly z té ztráty důvěry a tak dále. A tak pak je to velmi vhodný, protože vám to s ním opravdu pomůže. A kdy to není vhodný v případě nevěry je, pokud ten partner, který je nevěrný, je tak jako na vážkách, že říkáte, jo, já jako vlastně nevím, jestli vůbec v tom vztahu chci být. A no skoro bych řekla, na vážkách možná ještě není to úplně špatný, ale ve chvíli, kdy ten partner, který už si třeba našel někoho jiného, je v podstatě vnitřně rozhodnutý, jenom si to jako bojí třeba přiznat, jo, ale říká si, já už jako chci v tom vztahu nebejt, já už chci být tady s tím druhým člověkem a ještě v tom vztahu nebo manželství jsem teda z nějaký setrvačnosti, nebo protože děti, ale nějak tam jako vnitřně padne to rozhodnutí, že odcházím. A pak si myslím, že to nemusí být úplně nejlepší nápad. Ne, že by vám ten retreat pro páry ublížil, on vám vůbec neublíží. On vám může spoustu věcí pomoct ujasnit, může vám ujasnit, že aha, tak tohle jsme dělali špatně, tohle jsme ve vztahu přehlíželi, tohle jsme zanedbali, jo. A pomůže vám třeba si i ujasnit, aha, a, no ale prostě nechceme být spolu. A i to má význam, jo. Plus se učíte pro vaše budoucí partnerské vztahy. Nicméně chci říct, že pokud jeden z těch partnerů je víceméně rozhodnutý, že už ten vztah pro něj skončil a že chce být někde jinde, tak tam ty šance na to, že se vám ten vztah nějak podaří zachránit, jsou násobně menší. A nechci říct nemožný, protože jsou prostě menší. Někdy máme pocit, že pro nás ten vztah skončil, protože jsme tak zraněný, protože jsme si vytvořili už tolik obranných vrstev, tolik brnění, jo? A vlastně se nám jako nechce se znovu otevírat. A když si to dovolíme, tak zjistíme, kolik je tam citu. Nicméně, když máte nějakého dalšího partnera ve hře a v podstatě už s ním jako chcete být, ten jeden z vás, tak ty šance na zachránění vztahu jsou menší toho původního. Pokud je tam nejasnost, tak bych řekla, jo, hele, zkuste to, protože možná zjistíte, že jste se zavřeli s XYZ a že s tím něco jde dělat. Tak to je k tomu, kdy ten kurz je a není vhodný pro vás. Pak často dostávám otázky od jednotlivců a nebo od těch, kteří by strašně rádi na kurz jeli a nebo se ho zúčastnili, ale nemají partnera nebo jejich partner či partnerka se prostě nechtějí účastnit.
A tady bych řekla, ještě dříve bych vám řekla, to nejde, a teď bych vám řekla, i pro vás mám cestu, jo? Protože my máme kurzy, které jsou, jak už jsem říkala, s živým setkáním, který pořádáme v hotelu, kde se jako fyzicky potkáme, a pak máme kurz online, který sledujete od sebe z domova, nebo prostě kdekoliv zrovna jste a máte internetové připojení, tak se na něj můžete dívat. A probíhá podobnou formou, co se týká časování, co se týká obsahu. V podstatě jako absolvujete plnohodnotně ten kurz, který jinak míváme v hotelu. A obsahově je to identický kurz, co se týká cvičení, je to identický kurz s tím rozdílem, že vy nesedíte společně ve skupině s dalšími lidmi, ale jste někde u sebe ve svém soukromém prostoru. A tuhle možnost pochopitelně využívají lidi, kteří z nějakého důvodu nemohou cestovat, nechtějí cestovat, nebo se jim právě třeba nechce i do toho živého setkání. Říkají si, ne, já nechci, prostě další lidi tam budou. Jako někdy tím důvodem je i to, že si přejete mít víc soukromí a že vlastně jako nechcete být vidět. Tady bych teda podotkla, že i co se týká té živé varianty, že někdy lidi mají obavy, řeknou si, ježiš, co tam budeme dělat, než bude nějaká terapeutická skupinka, teď tam budeme muset popisovat naše problémy. Ne, v žádném případě. Vy tam můžete přijet a být tam celou dobu úplně anonymně. O tom, co ve vztahu máte jako výzvy, se nikdo nemusí dozvědět vůbec nic, pokud vy nebudete chtít. Prostě to tam sledujete a všechny ty věci prožíváte spolu se sebou. A tím chci říct, že chápu, že spousta lidí si říká, ne, tyjo, to jako s čím se potýkáme v tom vztahu, to nechci opravdu s nikým sdílet. A nemusíte. Prostě nemusíte. A stejně tam prožijete to, co potřebujete, abyste si byli blíž. A my se nezaměřujeme ani tak na to, že bychom se vrtali v nějakých vašich problémech. My se zaměřujeme na to, co můžete udělat, abyste si byli blíž. Zaměřujeme se na to řešení. Ty zádrhele, ty žáby na prameni, oni přijdou sami od sebe, ale my jim nedáváme velký fokus. My je jako umožníme, dovolíme, abyste je vnímali, abyste je cítili a abyste šli dál skrz to. Jo? My se nezaměřujeme na analýzu toho, co se vám všechno ve vztahu děje špatně. Ne. My se zaměřujeme na to, co můžete udělat, aby vám ve vztahu bylo dobře. A tím problémy nepřehlížíme, akorát jim nevěnujeme takový ten hlavní fokus. A protože víme, že oni se přihlásí sami od sebe a vy zkrátka uděláte nezbytné minimum pro to, abyste se dostali skrz to a dál. Nicméně, když jste na tom online kurzu, když jste připojení přes Zoom, tak vy máte volbu, že třeba nebudete být vidět ani vůbec, protože vy máte volbu, jestli si u toho vysílání zapnete nebo nezapnete kameru, dokonce si můžete zvolit i tu formu, že si kurz pouštíte až ze záznamu. U toho online retreatu pro páry je záznam po dobu jednoho měsíce. To znamená, že jeden měsíc je vám přístupný obsah toho víkendového semináře, což obsahuje, kolik hodin to je, asi, teď nevím, jestli 12 nebo 15 hodin obsahu, takže za následující měsíc vy si to klidně můžete shlédnout ještě jednou, anebo nově, protože občas někdo zkrátka nemůže o víkendu, nebo jeden z partnerů nemá čas. A tak je pro vás i tahle forma, že můžete se k tomu obsahu vracet a projít si to v těch následujících týdnech a prožít si to po svém, už teda mimo rytmus skupiny, ale po svém. I když jste účastní toho živého vysílání, tak máte volbu, jestli si kameru zapnete nebo nezapnete. Já a Richard, který vás tím kurzem provázíme, jsme rádi, když ji máte zapnutou, protože pro nás je to určitá zpětná vazba. My vidíme, jak se tam tváříte, my vidíme, jak sedíte, jestli se zrovna máte rádi, nebo jestli jste metr od sebe a máte skřížené ruce, tak my podle toho můžeme i naladit ten program nebo ta naše slova, tak aby vám lépe posloužila. V praxi to bývá tak, že část lidí má kameru zapnutou, část lidí má kameru z různých důvodů vypnutou, buď to nechtějí být vidět, nebo jsou v situaci, kdy mají doma děti a ty jim tam pobíhají za zády, protože to nešlo udělat jinak, ale něco je lepší než nic. A takže tady v tom máte svobodnou volbu, jak vy budete chtít.
No a ve výsledku ten online retreat pro páry může být i forma pro jednotlivce, jak se kurzu zúčastnit. S tím, že chci upozornit, že to je kurz partnerský. To znamená, že se týká partnerských témat a obsahuje řadu partnerských cvičení. Pokud vy si řeknete jako jednotlivec, mě ten kurz zajímá a chci být na něm, počítejte s tím, že tam je řada chvil, kdy mi řekneme tak a teď s partnerem udělejte tohle. Popovídejte si takhle, dotkněte se tak a tak a tak. Tak chci, abyste věděli, že vy prostě víte, OK, tak tahle cvičení si nechám někdy na později, až s tím partnerem budu, a nebo s tou partnerkou. A chci, abyste věděli, že s váma primárně budeme komunikovat, jako že jste ty dvojice. Nicméně míváme v těchto online retreatech pro páry i jednotlivce, kteří se kurzu chtějí zúčastnit. Ať už je tam ten člověk sám, protože partner zrovna nemůže nebo nechce, anebo protože žádného partnera či partnerku v životě nemají, ale stejně si to chtějí nastudovat. Jo? Tak i tohle je potom cesta, jak byste se tomu mohli přiblížit. S tím, že v daných případech bych určitě mohla doporučit i kurz Tajemství šťastného vztahu, který má jiný formát, není postavený na živém vysílání, ale na předem natočených videích, které se týkají podobných témat, emoce, komunikace, intimita. Je tam velmi hluboká, řekla bych ještě rozšířená, ta část programu, která se týká partnerské intimity. A ke kurzu Tajemství šťastného vztahu, který jsem natáčela sama, bez Richarda Vojíka, takže jsem tam sama jako ženská průvodkyně, nejsme tam jako žena a muž, kteří kurzem provází, jsem tam já sama za sebe. A k tomuto kurzu pak máte přístup na 3 roky, takže máte jako výrazně delší dobu, kdy se k tomu obsahu můžete vracet. A není to postavené na tom živém vysílání, a případně není tam ta možnost té živé interakce, kdy třeba během programu se nás někdo na něco zeptá, my na to rovnou reagujeme, ale je to zase jinak postavené. Dostanete se k tomu obsahu, který potřebujete. Je to vhodné i pro jednotlivce, kteří se o vztazích chtějí učit a zajímá je prostě ten obsah, jak se dělá vztah, který je krásný, láskyplný, vášnivý dlouhodobě. Tak já myslím, že tím jsem zodpověděla asi většinu otázek, které dostávám a které se týkají právě některých těch myšlenek. Je to pro mě vhodné, není to vhodné, nebudu se muset někde moc jako odhalovat a vyprávět svoje problémy. Když jste na kurzu online, když jste na tom Zoomovém vysílání online retreatu pro páry, tak tam máme hodně interakce. Jo? Ta interakce je jiná a skoro bych řekla, že bývá ještě o něco živější, možná bývá jako chudší o to vizuálno, že prostě nevidíte, nebo já a můj spolulektor Richard nevidíme celou tu skupinu, ale vidíme část skupiny a vy vidíte primárně nás jako lektory. Ale ta skupina je hodně interaktivní, protože v průběhu vysílání vy nám píšete komentáře a otázky přímo do chatu. A tím bych ze zkušenosti chtěla říct, že k nám jako lektorům se často dostane ještě mnohem větší počet otázek, které někdy na tom živém kurzu se lidé bojí zeptat, protože musíte zvednout ruku, jste vidět, musíte mluvit a tohle pro někoho zkrátka bývá nepohodlné. Zatímco napsat tu svoji zkušenost do chatu nebo otázku do chatu bývá jednodušší a díky tomu já a Richard máme živý kontakt s vámi. My skrz ty vaše komentáře v chatu víme, jak se vám daří, co vás zblížilo, co vás naopak zaseklo, kde jste se zadrhli, s čím potřebujete podpořit. A tak to je taky specifické a svým způsobem tahle komunikace bývá právě ještě bohatší na tom Zoomovém vysílání než na živém setkání. Na živém setkání pochopitelně my zase čteme víc z výrazu vaší tváře a vidíme všechny účastníky, kteří jsou na kurzu, vidíme víc té řeči těla a podobně, takže dostáváme informace trošku jiným způsobem. A tak záleží na vašich preferencích a na vašich možnostech cestovat, být někde na semináři naživo
ale víme, že hodně lidí vítá i tu formu z domova, akorát třeba k tomu nemají informace, nevědí, jak si to mají vlastně jako představit, a tak jsem k tomu chtěla říct víc slov. Jinak pokud máte ten volný víkend, a to se týká většiny účastníků, kteří jsou na tom online kurzu pro páry, tak si prostě zapínáte Zoom na vašem počítači nebo mobilu v pátek večer, v sobotu dopoledne, v sobotu odpoledne, v neděli dopoledne až do oběda. Mezi tím probíhají různá cvičení. Pokud můžete, tak je děláte. Pokud nemůžete, že jste třeba obklopeni svými 5 dětmi, tak posloucháte aspoň to, co jde. A cvičení pak třeba přesunete na jiný čas. Ale určitě je ideální, když můžete to prožívat všechno v tom daném rytmu, protože věřím, že pro řadu lidí je to taková velká podpora jako oka, takže teď na to máme čas, teď to děláme všichni společně. A pro řadu z nás, já jsem taky ten typ, bych řekla, že nám to jako pomůže, že tu zkušenost projdeme. Nicméně, pokud byste z nějakého důvodu nemohli, tak k obsahu se dostáváte ještě celý následující měsíc. Plus je tam také živé vysílání, které pro vás ještě dál děláme s Richardem po pár týdnech, kdy vy nám mezi tím posíláte svoje otázky, svoje zkušenosti, takže je tam i takový ještě jeden hovor nebo jedno živé setkání přes kameru, kdy my můžeme reagovat na to, jak se vám daří v těch týdnech po kurzu, jak se vám daří integrovat obsah semináře, jaké dodatečné otázky máte. A tohle je specifické na tom online retreatu pro páry. Co bych ještě dodala, že jak u toho online, tak offline kurzu vy potom dostáváte pozvánku do naší uzavřené facebookové skupiny pro absolventy retreatu pro páry, kde od dnešního večera, takže vy, kdo posloucháte tohle video a už jste byli na kurzu pro páry, tak tahle pozvánka je i pro vás, protože my v této skupině děláme pravidelná vysílání, kdy odpovídáme na vaše dotazy a přinášíme témata, která vás můžou inspirovat i dál. Je to takový náš dárek pro vás, abyste měli lepší podporu při udržování a rozvíjení těch témat, která se týkají vašeho vztahu, vašeho partnerství. Takže pokud vy, kdo mě posloucháte, už jste absolventy retreatu pro páry, tak dneska večer, což je 12.1.2022, doufám, že to říkám správně, to datum, no prostě ve středu večer, pro vás máme první vysílání v tomto roce. A plánujeme předběžně, že taková vysílání budou zhruba 4x do roka. Záleží i na zpětné vazbě, otázkách a podobně. Tak i potom je v podstatě ta podpora pro ty, kteří už se kurzu zúčastnili, tak je tam tenhle typ dlouhodobé podpory a inspirace. Tak já myslím, že jsem odpověděla, doufejme na vše, pokud náhodou ne, pište mi svoje dotazy, můžete je psát do komentářů, můžete je psát na e-mail info@denisapalečková.cz a napsat do předmětu dotaz k, a napíšete, k čemu je to dotaz. A jinak se určitě budu moc těšit na viděnou, ať už naživo a nebo online, když jsem u těch pozvánek. Co je i velmi vhodný, takový mini kurz, který doplňuje ta partnerská témata, ale jdete víc tou osobní cestou, je například přepis limbického otisku, což je 5-hodinový mini workshop s vedenou meditací, který se týká našich vnitřních vzorců, protože hodně věcí, která prožíváme v tom partnerství, hodně bolesti, kterou ve vztazích zažíváme, nesouvisí nutně s partnerem, ale s naším vnitřním nastavením. A to, co jsme zažívali jako děti, jako dospívající, jo? A co si pak sebou neseme i jako určité takové jako předsudky nebo naladění na určitou bolest a utrpení, který si v tom životě pak znovu a znovu vytváříme. A ten přepis limbického otisku nám pomáhá, abychom přenastavili svoje vzorce vnitřního prožívání. A vyústěním pak bývá, že například nejsme tak vztahovační, nebereme si tolik partnerova slova osobně, máme víc soucitu, jo? Jakože třeba chápeme, že když on nám řekne něco ošklivého, tak nás už to jako nezavře, nedotkne se nás to, nejsme z toho zdrcený, ale chápeme jeho bolest, kterou on tam má a proto to říká. A
A nejenom, že nás to nenaštve a nezraní, ale třeba naopak jako máme určité pochopení pro něj a prostě si to nebereme osobně, jo. A řadu dalších benefitů tohle může mít. Takže ta osobní cesta, obecně osobní cesta, je skvělá pro rozvoj partnerství, kdy já pracuji nejenom na tom, co máme ve vztahu my spolu dva, ale pracuji i na sobě, na svém vlastním prožívání, na tom, abych byla ukotvená v sobě, abych byla pokud možno šťastná, spokojená, uvolněná, naplněná v životě. A to pochopitelně bude vyživovat moje partnerství a moji sexualitu. Přepis limbického otisku je asi nejkratší impuls, který vám tady k tomu můžu nabídnout, ale současně je velmi hluboký a je to i něco, co je vhodné opakovat, protože řada lidí se k přepisu limbického otisku čas od času vrací. A pak je to nepochybně i to, že kultivujete sami sebe jako ženy a jako muži. Já za tímhle účelem mám jako podporu kurzy pro ženy. V únoru se bude rozbíhat další série mých kurzů zaměřených na lásku. Lásku k sobě, lásku k druhým a na lásku a intimitu. A najdete tenhle kurz pod názvem Šťastné ženství. Můžete ho absolvovat jako trilogii, 3 seminářů, anebo i jednotlivé semináře. Láska je tvůj zdroj, láska je tvůj zdroj ve vztahu, láska, tělo, intimita. Tak to všechno najdete na mém webu denisapalečková.cz. A teď v lednu jsme ještě vytvořili speciální slevy na některé z těch programů, takže můžete prozkoumat, co je pro vás připraveno. Mějte se moc krásně, přeju vám nádherný den, přeju vám, ať jste v životě šťastní, ať jste šťastní v sobě, ať máte nádherné vztahy a budu se těšit zase na viděnou.